Oni retro! Kámo, ty seš moták, počkej chvilku. Hlasově se to taká. Vedle nás tam to má. A, co to tam má? Ty čo, co mám za vrchu nějakou, vole? Já tam kámo, já vám tady tahám jak tipka. Tak já potřeba mám jít vrchu. Tady ty no, kusou. Já potřebuji taky velkou kamery, kterou odpadí. Omě, omě, omě. Kámo, ty seš na tvoje, ale ty zabij mu. Já nese hýluju. Tohle nebo to rytle. Co meleš? A kdo to je rytlo? No Boostband, já jsem on, dole. Kámo, to se to bylo, to vzal, já nevím. Kámo, ty si vás. Jsem nic nevím, ty kokota. Ale čo ješ nějaký novej mic má? Jo, jo. Ne. Jo. Já jsem na tady nepočku. Já jsem na vene, jsem malé. Já mám novej mic. Tady jak ty čeledy. A nevím, to neřeš. Pozor. Dobrý, jdem někoho pušnout. Tady, tady, tady. Tady, tady, tady. Tady, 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 tady. Tady, tady, tady. Já dostám hity ze spod. Co mi dal, pičo? Já jim jde tam. Kam jde to? To ti dal, má, pičo. Finish, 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 hello. Oni ho resnou. Krak, krak, má jedno. Oni ho resnou. Má jedno, resnou ho. Já fajtím, ne? Už ho nedeš mi tom, Pavla. On má jedno tady ten. Smrtu mě. Kurva, mes. Ty vole, Boostband. Ježiš. Dělej, jdu do ty rozhodny, dělej. Ticho. Dad. Kámo, já tady umírám na tom a Boostband dalo chyč. Oni můžu finit jak tady pořádno. Budeš do píče, budeš do píče. Jak tě jako mám vzít? Rady mě. Ty seš burt, to nejde. Ale pojď. Do píče, tady je pumpa. Dobra, rady nebo. Jo, nevím, to je slabá 0-0. Já to vyhrál. Ježiš, vyhrál jak to, dokolik je lidí. No to je kap. Já to je skrimy, vole. Ty pičo, nice. To jsou Atlanty skrimy. Jak se Sturma dostanou nahoru? To jsou miniho skrimy, myslím. Pakou novo? Pičo, ty bych dělal miniho skrimy. Můžeš vyletět třeba tou pičovinou. Já se na nakrys, já skurvená. Nemluv, půjdu, půjdu, půjdu. Kamarád, vůbec na toho nemluv. Rozumíš mi? To je full tria. To je chytrý, to je fakt chytrý. Tam to, oni se to bojí editnout, to je full tria, to needitnou prostě. Ej, běhni tam, vole, jak Alkan včera má do baráku. Jo? Ne, včera v zero build, ne. Tam je, on tam je. No, Alkan, no tak ho dost. On tam není. Počkej, jako tam si tam ty dementi, jak... Ale, nazdar! Nazdar. Dobře, víš, no, thank you. Cože, vrapsi? Ale běž tam, dělej. Já jsem slyšel, že včera jako... MG se to oni měli jakoby víc než perce, ale oni na poslední hru cípli na landing, vole. A prostě poslední druhu dali vin, že jo. To je to dal, skončil, ale tam ty. Pičo, to je hodně zkušt. 460, 470. Ale pičo. Já nevím, asi to skončilo. Aj, dobře vy. A chybělo jen asi 120 bodů na cash. Máš nějaký nový follow na Instagramu? To je popiči, jdeme dát to follow na Twitche. No ale bez toho si dělá, to byla úplná vrtka, vole, ten stream. To byla 195. To byl zvaně, to je mašina normální. To byl zvaně, už ale fakt zvětší. Musíš tak rád. Já ho zvednou. Nebyl ten abus Ben na tryhardi. Oni ho tam zvednou. Už to rozcíli celý. Tam je nějaká... Tam je nějaká jety. Tam je nějaká jety ho vole gejva. Dílej tam. To je po piči. Ty jsi blbeček. Ty jsi blbeček. Proč se jíbo jak nebyla? Oba. Yeah. You can cut. Oh my god, no way right now. Holy shit! Vendovi mrdlo. Přeskočilo mu. Kámo, co dělaj ti hráči? To jsi zavrženal, co? To jsi zavrženal, co? Půjdeme, ty jsi jinde. Půjdeme, to je free win. Půjdeme, to je win. Půjdeme, nevěř mu, je to trio proti tobě. To bude na YouTube, půjdeme. YouTube. Klačnul jsem solo, kap. To je dobrý. To je velký devit. Ale to je požená, ale spočítal ty splashy.
On chtěl buzben na heal, no za to, jak jim dal damage. Red runner spilo, je? No way right now. Nech mistra vole hrát. A podle mě to mistr dodzigá vole v lejtu. Já si tak ty myslím. Čo? A pak to jedna jedna vymrdá vole komplet. Ta obra je lepší vole, musím se fokusnout na ní. Ten druhý je jak play. Ale hraje okay. Dobře vole, už se šimru na notebooku nebo máš komp? Na notebooku. No to bude, když máš kompa. Nemám kokota. A teď si představ, jak bude hrát, tak bude mít kompa. To nechceš vidět, vole. Česká na mě, kvůli tebe, Cash. A YouTube, Twitter retro. To mi poseká. To tady není, vole, ale. To má čáčku. To tam má. Tady dva, já to dělám, ty. Tady má jedna. Počkej, ale mě paní rozčílí. To není buzz band. Víš, že to je? Dobrý, potřebuji trénink, dodávka na. To je trotovat, ono, ne, já si myslel, že je to buzz band, ale pak mi zlatou hlava damage. Hedy ti to. Ty mrtvou. Haló. Ty jsi vymrdanej mravenče. Trénink, trénink. Come on. Mám riff. Riff bottle. O, tady je spas, nazdar. Tady je další. Crack? Není moje. To nic není, vole. Ale Retro, ty jsi vložil. Tak pojďme, tam mrzka. Kali, pojďte. Sra, pičo, 200. Ty jsi vole. Rik ty. Kam letíš, Retro, ty kokota? Tady na ně, jak řekl ten. Já jsem viděl, že vás to nerifklo. Tak další. Ne, ne, ne. Ar, tam píše, to je nějaký profík. To nejlepší, ano, ale takže. Tak. A to píše. Tady je. Například bylo kurz 2,5 na to, že bude na 2,5 mapy prnavě a komplexité. A to bylo jasné. To bylo jasné. To bylo jasné. Tak to bylo jasné, právě proto si to zapečtěl 500 korunami. Tady je tisíc lidí, pojďte střílet. Já tady fajtím na tom. Mám den? Jo, jo. Tak to zachránil ten ráně. Kamo. Tady ti to je kurát. Kurát. Ne, mají to noc. Jdu tam koupit. Oba dva dal to na jedno. Zabijel. Kole z nich. To je jeho. To je jeho! Oh my god, who's banned? Marta. I'm the ale real. Ale ty lidi si dal, no? Dohej. Já jsem zvonil, ale všichni, pojď. Takže docela nejseš. No tak běž, kurá. Já jsem v píči. Retro. Ty jo, to je cigána. Nevím, co mám robit. Heal. To jsem used, jo. Ty budeš si? Ne, to bude píče. Ale... Já se zkusím se bounce, no. Já bounce se zamřel. To se mi tam pošoval jako celý prio, jo. Vidím. Tady. To znamená, to docela... To je jako cigána. Všichni jde tam v té zóně. Tady je na stejně, ale máš to. Jo, tady. A ještě jeden, kaka. Páda. Retro, co děláš? Retro. Karab. Střílej, edit. To není moje. Jo, na tý. Mám jedno lápko.
Já pak nemáš plaš, ne? GG.